Pane ministře, my se dnes setkáváme na španělsko-českém železničním fóru. Je podle vás ta budoucí spolupráce Španělska a České republiky v oblasti železnic, například vysokorychlostních tratí, možná a je to věc, kterou budete řešit? Španělé mají vůbec nejvíc kilometrů vysokorychlostních tratí v Evropě a dosáhli taky velmi zajímavých nákladů, velmi nízkých nákladů, dokonce v porovnání s Čínou deklarují, že jejich řešení je lacinější a zároveň zajišťuje dostatečnou kvalitu a spolehlivost. I s ohledem na to, že chystáme budování vysokorychlostních tratí v režimu PPP, tak to otevírá příležitosti i pro španělské know-how, pro španělské firmy, jak vstoupit na české území a realizovat i ty české úseky s co nejdostupnější cenou. To znamená, nemění se nějaké zásadní schéma, to znamená pořád jedeme podle francouzského vzoru, podle SNCF, akorát se jedná o možnost otevření trhu pro španělské firmy. My máme zájem na tom, aby do těch českých projektů vstoupila co nejširší konkurence, protože ta v tomhle případě může nabídnout konkurenční ceny a může snížit ty celkové náklady na budování vysokorychlostních tratí. Konec konců právě ty ceny můžou být jednou z největších hrozeb pro budoucnost vysokorychlostních spojení v České republice. Nesmí se opakovat příklad Británie a to Španělsko je v tomhle případě právě velmi zajímavým příkladem, kdy bylo možné budovat unikátní množství kilometrů vysokorychlostních spojení s velmi přijatelnými náklady. Tak tohle nepochybně je příležitost pro Českou republiku. Španělské firmy jeví zájem o české projekty a my vytvoříme příležitost pro to, aby se konkurence i evropská konkurence na českém trhu poprala. Ta dnešní konference je jednou vlastně z mnoha střípků té podpory, která vlastně zaznívá na adresu českých vrtek a výstavby českých vrtek v Evropské unii nebo v rámci celé Evropské unie. Je podle vás i tato mezinárodní podpora klíčová pro úspěch toho projektu? Je velmi dobrá, protože přináší i pro českou veřejnost další informace. Ten počet lidí, kteří se třeba ve Španělsku přepravují ve vysokorychlostních vlacích, dramaticky roste a představuje dneska výraznou část celé dopravy ve Španělsku. Třeba na relaci Barcelona-Madrid 81% lidí cestuje vysokorychlostními vlaky a na auta a na letadla připadá opravdu jen těch 19%. Vzdálenost 600 kilometrů je samozřejmě větší, než zažíváme v České republice, ale podíváme-li se do sousedních států na poměrně časté a vytížené destinace, jako je Berlín, jako je Vídeň, jako jsou další hlavní města v okolí, tak ty vysokorychlostní vlaky budou velmi dobrou alternativou a co zdůrazňujeme, vysokorychlostní spojení budou především výhodnou cestou, jak zkrátit vzdálenosti mezi českými regionálními centry. Ten pohled na vysokorychlostní trati se teď opravdu mění. My je potřebujeme, abychom dokázali uvolnit prostor na koridorech, na těch konvenčních koridorech pro nákladní a regionální dopravu a potřebujeme vysokorychlostní vlaky také proto, abychom zkrátili vzdálenosti mezi jednotlivými místy v České republice.